Podívej se mi, jestli se mi točí. A jestli jsem předtím tudy, tak teď pan tudy. Souhlas? Rozcvakni si tohle, jestli to nemáš. Jo. Ale já jdu asi tady, protože já tam se bojím. Je to mnohem kratší, ale tak běž. Jo. Tak mám jít s tebou. Mluvíš na mě? A co, co na mě mluvíš? Jo, dobře. Ale možná, že bude jednodušší, rychlejší teďka to přeskotačit tudy. Že to je žebřík. No tak snad jako... Prosím? Tady? Bacha, pan je nervózní, když je někdo třeba nepřivázaný. Tak co? A jde mnou žebřík, jo, tady. Ale vylazím tady, pojď. Jednak jsme tam tudy nešli, druhá k tamhle brzda hrozná. Tak sápej se. Šup, šup, šup. Řekla, protože jinak bude zase někdo se nám nadspí před tebe a nepustí tě na tu správnu. Cestu. Never.
Mně hlavně vůbec nejde. To je jenom, aby jsme se to vyhnuli tady žebříku, protože tam jsou nějaký teďka brzdy. Na co? Jo. Včely mi nevadí. Já se včelama mám. To, kompo. Nevím, ne, takovýhle skupky tady krásný. Se neotravuješ na žebříku. Tak. A já teda se dívám tamhle. Jdeme doleva. A tam bude ta modrá, jo? Myslím, že doleva, ale teď jsem si jistý teda. Chci se podívat, nechutil jsem. Pojď si. Tichá tolerance jsme chtěli. To nechci. Chtěli, je to C-čko. No, ty jsi chtěla. Chtěli jsme, no. Je dobrý, jestli jste rady. Uvidíš, tam to je D-čko, ta tmavá modrá. Potřebuje tu světlou modrá. To je obrácí. Já se napiju. Jo, určitě. Už tak se mrkně na tu obrázku, tomu obrázku. A? Já mám ještě tlamu let. To mám jen pro bagu. Jo, mě chutná čistá voda. Já vím, no, mě tak je těžká. To je taková, tak jak se to říká. Homeopatická šťáva, tomu říkám. Když dělám děti. Já se říkám, že to promažu, že tady by to jezdilo. Dvojku jsme chtěli, jo? Dvojku, tichá tolerance. Pamatuju si to dobře. Tak, jo. Tak jo, takže lezeš? Jo. Fakt jo. Tady můžeme být. Tak, ještě poslední před tím motivační foto. No tak jo, co s tím, jako zase, víš co? Co nemám tady stát ten papír? Zachráníme se cítím, že půjdeme nahoru. Šetří síly tady, jo? Vypadá to trošku jako... Hodně do nohou, málo do rukou. Ano, mrcha klouže, tak se berte za ty kramle, co nejvíc. Ty malý ber, jo, ty krama. Zadce, ono to drží perfektně líp než ten, než to lano. Tak. A ten travers bude takový hovno trochu, ale tady už je to dobrý. Postuj si, vydechni si, vyklepej si ruce, tam je takový místo zrovna. Je to těžký.
Ale je to pitomý, akorát, že musíš s těma karabinama, musíš chytře. Že jedna, druhá, cvak, druhá, jo. Ale tak, aby si šetřit cíle prostě. Jinak je to tady pohoda úplná. Tady prostě jdeš tak, že držíš se těch stupů a šlapeš na nové po skále. Prostě tak to je. Tady jdu. Ale jo. Jdeš takhle rychle, jo. Musím se umrsknout trochu. Drhám. Ne, ne, žádný čekání. Pojď, pojď. Pokud máš sílu, tak pojď. Nádherný pohled. Ti ho pak ukážu, ty se dolů nedívej. Ale je pod tebou nádherná propast. Nedívej, nedívej, nedívej. Já to právě zabírám tady. Odsaď. Vlastně jako... Teď se můžeš podívat po sebe. Teď se můžeš podívat dolů. Teď se můžeš jako vyklonit takhle. Cože? To vysí, to se musím dát. Tohle vypadá krásně. Tady byl jakový překrok. To proti leji stěny. Tak místo studia kamarád. To je jako zápeš, jo. Tady je pro tebe teďka jako taková pěkná věc. No to je zdravý. Důvěřuju ti všem samozřejmě.
nevadí úplně, pak se na to podíváš znova a vlastně zjistíš, že to je pohoď. Hlavně se nedrž lana, nedrž se lana, normálně se vlastně tady za tu klad. Kramlej už a překroč. To ne, to nemusíš, ale dobře. Máš jistotu, jo? Myslíš. No tak. Hrozný prostě. Kolik řečí vždycky. Jsme tady zase. Zase jsme tady, no. A oni jdou tady dolů. A my ne. Dobře, ale jdu se tady vysápat. Já myslím, že to je opravdu triviální. Jo? A dám ti vědět, ok? Budu muset slest toho nejkolem paní. Asi. Ne, jsem někoho vynosil, celý kopí. Jdete nahoru? Tak. Já jo. On vás tak jako trošku předběhne. Zatím dobrý, zatím žebřík. Ale za nohy mi rovnou ten most už. Pojď no. Jo. Tak si to, tak to vem tady takhle. Buď to, normálně si slez na zem a vem to od spoda. Zase se nemusíš zdvakat jako furt úplně do všeho. No, abys tam... Jo, jo, tak já samozřejmě. Klidu, jo, jenom. Bacha na záda. Ona bude hned pryč, ona má vždycky jenom řeči, ale pak to udělá uj a je pryč. Krásně děláš ty ruce. Líbí se mi to. No, musíš tam pravou nohou na tu, co máš u kolene. Super. A tady si klidně dojdi až sem. A až budeš tady na té kramle, tak si toho třeba předsvakni. Víš? Ať se nedržíš tam tím bicepsem strašně. No, teď se takhle postav v klidu. No, teď si to předsvakej. Jdi si tam nohu, takhle pod to, pod ty karabiny, ať ti to nesjíždí. Sama. No hele, já to mám tak, že vlastně takhle mám ty karabiny a takhle vemu jednu, vemu druhou. No, když jsi takhle exponovaný místě, kde se musíš jako držet, tak to je lepší. Prosím tě, jo, šlapně tady na cokoliv. Ten šroub tě unese tady ta trofku, takže ten vlastně drží tu skálu.
aby nespadla dolů do Děčína, takže nahoru pojď. No, to není to, říkám, ježiš, promiň, to nemůžu teda, ale tady se, no tady za lanou se chyť. Máš si přelomu? Tak jsi měl mu atrovovat. Tak jdeš přede mě nebo na mě? Tak já se tady přesáču, jo. Když tady se přesvrkneš za roh a uděláš tady krok takhle, jo. A hned se tady podsáváš to. A až budeš na mostě, tak teprve odsvakneš tady ty karabiny, jo. Jo, a nesmíš se je protočit jako já. Debil. Až budeš na mostě, jak to pod to. Teď jsi to tam zapeklil. Ne, no ne, zhoupni se pod to, vlez si tam, je to dost, máš to dost dlouhý. Klidně vlez pod to, tak, pod to vlez, postav se na most, tak, teď to začni řešit. Jo, teď máš čas. Nemusíš být tak přilepená na zeď, normálně si tam stoupni na to lano už za sebe. Musíš, je to jedno. Já jsem zvyklý na jedné straně třeba. Mě to nevadí. Pro mě je to takhle v pořádku. Cože? Ne, to je v klidu. My zase se nevyděsíme, že tak něčeho. Namáhání mostu je kritický. Vymáhání mostu je kritický uprostřed, na kraji už jsme v pohodě, no. Ne, není, tady je takhle cukne a pojďme dole. Tam je to naše pokračování, který tady normálně dolezou lidi tudy. Tohle je to no jasně, teďka přecházíme na Ečko z prvky F. Minimálně. A taková česká rarita, je tam dva kroky, toho, dva kroky G. Chyť se toho lana a normálně to přiběhni, chyť se lana rukama. Postav si tam nohy a normálně to přiběhni. Proti stěně. Tak, proti stěně si ty nohy postav. Tak, perfektně. O, už je znovu. No, hned ti to zastříkám, odkud to bylo, ještě, že ho nosím sebou. To se by si šla rychleji do kopce, kdybych ti to stříknul minule prej. Au! Zašila jsi si, nezašila jsi si palec? Nezašila, já jsem mi zapomněla. Ale zase to, zase, víš co, zase ti vidět nehet, aspoň, jsi máš krásně nalakovaný. Vy čekáte, co to tady. Čekám na ně, takže se uvidíme. Motivační. Keci prostě vždycky vy. Jsou prostě posery od přírody, že ne? To nevadí. A my si z toho potřebujeme vykecat, z toho strany. Ale kecám celou dobu já, víš co. A já právě to schválně takhle maskuju právě, že jako... Ale kdo se nebojí, je mrtvej, víš co? Půdka, taková zásadní. Chceš? Jsi dospělá. Chlezeš asi šestou feratu, tak už ti nemám co říct. Kam se ti to hodí? Všechny ty prvky tady na stěně jsou dimenzované určitě na 4 tuny, takže... Takže by mě to mohlo unést. Takže tě to určitě unese. No nádhera.
No ale nádher, bych řekl. Krása se střídá s nádherou. Karin, ta by se to užívala. No hle, a teď si představ, že takovýhle terén, takhle jak stojím teďka, tak je v těch Alpách. Jo. A lano není takhle daleko od tebe, ale máš ho tady. Musíš být takhle nakloněná a za tebou je teda ta propast. A takhle tam jdeš po takovýhle terénu. Takže jako ňoňoňoňo. Tak jestli máš takhle tohle tady, no, nevádí. Ono to má trošku jako větší sklon tam. Mě vadí, jak lezeš prostě úplně rovně. Jo, jo. A prostě jsi ještě jako odpíš. Já vím. Vycukanej. To je konec. A to je všechno. No, myslím, že jo. Vás tady přeběhli. A vy? Jo takhle, no tam je to těžký doleva, tam jsou EF. Všechno, vole, pílička naše. Jo takhle, tak tam doleva nechoďte. Ale to já si to pamatuju, protože tam jsou tři cesty a já jsem dvě Dčka, jedno Ečko, nebo tak nějak. Samozřejmě můžu se plést, ale už spíš ne. Ale miláčku, kam pak to lezeš? Vždyť už jsi na vrcholu. No, no. Že bych se takhle pustil. Co? Já si teď čtu vtipy, víš? Udělám z toho 3D. Tak z toho udělám. Jo, hele, teďka tady se můžeš podívat, tady bude King Kong teďka se věšet. Jakože vážně? Nějaký tricepsy tam má teda, no. Ale taky má jeden biceps tady. Bíceps teda. Bíceps se nepočítá. Na akumulaci. To je to Ečko, Dčko, nebo co? Fko, no. Tohle je Fkovej kus. Já jsem skončil na tom posledním chytu. Byl skok? Nebo ne? Já jsem měl něco. Přesně taky byl zbobělej. Na feratě se to smí, prej. Znám své limity, takže... Ale to už to lezlo. No, já jsem právě těch dobu dělal, teď se to zdravá lístek. No, tam je pitomý držet se za lano, to asi člověk nesmí. A... Že za lano se tam asi člověk držet nesmí, to je jasný. To neudrží, protože to klouže, ale na ty kramle by to mělo normálně jít. Tyhle výměny těch karabin, to je jako jediný. Na tom jsem právě skončil. No ne, tak je potřeba si to člověk, aby si takhle vzal, přesně jak to má voltaný. Na tom jsem ne, hlavně se nedržet, je to hlana, ty vole. Tak, to bylo lepší. Jasně. Ještě kousek! Dneska to nejdu. Už dáš? Jo. Dobře. Já myslela, že jste to lezli, teď tam nelezli. Ne, včera jsem to lezla. A slečna? Já ještě ne. Já bych se neodpovědala. Jako na tohle? Kdo by byl jako z vrchu, který musel hodit lano? No, teď jo. No. Jenom psychologicky, jo. To stačí, jo. No hlavně by byla škoda vypárat tu brzdu, že? To je drahý. Ale viděla jsem to po nějakém videu, že to člověk nemohl líst. No. Jo, to se dělá normálně. To se dělá i během, když takhle někdo někde není jistý, nebo jde poprvé, tak se jde jenom vlastně taková pralinní šňůra, je tam psychologie. Tak jo, tak držíme palce. No tak jdete ještě jednu, ne? Jako my. A mrkneš na to, jestli tam opravdu... Jo.
něco řekni. Je mi horko. Ne, máš říct, I'm hot.